takhle, no, ten mu ještě udnul. Jede bez světla, jo? To jo. Jedem rovnou se na to třetí pruh, docela jako.
Máme hodně životů, ale každý z nich je filmnej. 7 do mých žil, ať nevím, kde jsem byl, ať se probudím a zjistím, že jsem celou dobu silnej. 7 do mých žil, jsem smrtelník. Odevzdávám dům havranům, klíče jsou tam, kde bývá sůl. Kdo chce být vždy si najde hůl. Odcházím a dál se dotyků. Se programuje radio, takže extra, co tam nacvičit. Tohle se nemůže vybrat tam, tohle se nemůže vybrat průběh, tam zpátky. Jo, vím. Já jsem neviděl totiž přes Slezská Serpentýna.